Čisté Znojmo, to je název nové informačně osvětové kampaně, kterou město Znojmo spouští na začátku května. Pouští se tak do boje s nepořádkem. Jejím hlavním cílem je zaměřit se na osvětu ve třídění odpadu a také upozornit na to, že odpadky patří do koše. Město kampaní reaguje na fakt, že i přes vysoké nasazení se ve městě objevuje nepořádek kolem popelnic, kontejnerů i odpadkových košů. Kampaň nabídne akce i osvětové materiály k problematice odpadů. Osvětové materiály budou nejen na sociálních sítích, ale i v ulicích města. Připravuje se také dobrovolnická akce Upliťme Znojmo, tentokrát pro základní školy. Veřejnosti se pak v úterý 17. května otevřou brány sběrného dvora na ulici Dobšická, kde proběhnou jedinečné komentované prohlídky třídící linky. Do kampaně se zapojí městská policie, a to prostřednictvím osvěty na základních školách a na besedách pro seniory. Pojďme se také zapojit a neodhazujme odpadky tam, kam nepatří. A u přírody ještě zůstaneme. V pátek 22. dubna máte možnost s námi oslavit Den Země v Beach klubu u Loutského kláštera. Dopolední program je vyhrazen pro děti z místních základních a mateřských škol a odpolední program od 15 hodin bude patřit veřejnosti. Těšit se můžete například na ukázku práce tažných koní, stromolezce, sokolníka, včelaře, pletení košíků a mnoho dalšího. Následně v sobotu 23. dubna můžete přiložit ruku k dílu a přijít nám pomoci vysadit 14 000 stromů a keřů do nově vznikajícího lesoparku v Příměticích. Akce začíná v 9 hodin a můžete se na ní připojit kdykoliv v průběhu dne. Vítaný je každý, ať už ze Znojma nebo z okolních obcí. Připraveny budou pracovní rukavice, potřebné nářadí, sazenice, ale i menší občerstvení a opékání špekáčků. Informace o obou akcích najdete na webu znojmo-zdravemesto.cz. Těšíme se na vás! Pátý ročník participativního rozpočtování Tvoříme Znojmo je v plném proudu. Své návrhy můžete posílat až do 31. května. Pokud si nevíte rady a potřebujete se svým návrhem poradit, přijďte na konzultační odpoledne. Ve středu 4. května od 16 hodin v zasedací místnosti zastupitelstva na Obrokové 1/12. Budou zde přítomní zástupci vybraných odborů, kteří vám rádi poradí, jak je daný projekt náročný z hlediska financí, zda existují překážky ze strany legislativy nebo majetkoprávních vztahů a s dalšími vašimi otázkami. Město Znojmo zvažuje pronájem tohoto soukromého pozemku, kde by mohlo vzniknout přibližně 90 nových parkovacích míst. Jedná se o plochu vzdálenou 250 metrů křižovatky ulic Větrná a Menčíkova směrem k bývalému školnímu statku. Do rozhodování se mohou zapojit místní prostřednictvím ankety. Svůj názor mohou vyjádřit online přes systém mobilního rozhlasu Znojmo do 30. dubna. Odkaz na anketu najdete v tiskové zprávě na webu města Znojma nebo na Facebooku.